Samozřejmě jsem moc rád, že jsme postoupili ze skupiny z druhého místa, že jsme nešli do nějakého spodního pavouka. Sice by jsme měli jednodušší týmy, ale to my nechceme. Prohry nesnáším, ale musím smeknout klobouk před Amerikou, jeden z nejlepších týmů na planetě, je to prostě vidět, je to znát. Je to výborná škola na flag, jako viděl jsem, co se v tom flagu může, je to vlastně můj první turnaj po nějakých 8 letech, hraju flag po hrozně dlouhé době. A do té doby, co jsem viděl Američany hrát, tak jsem vlastně ani nevěděl, že ty akce jako existují a jsou možný hrát. Takže jako byla to výborná show, myslím si, že jsme si to oba dva týmy užili, bylo to super. Už nikoho lepšího než Ameriku pravděpodobně nedostanem, takže samozřejmě jdem do toho naplno, ale jdem si užívat fotbal. Jako s tou Koreou to byla veliká škoda, protože jsme určitě byli o něco lepší než oni, a takže tam to byla prostě smůla. Tam jsem udělal velikou chybu a to mě hodně mrzelo, ale proti té Americe jsme si to užili a myslím si, že teďka už zbytek turnaje si taky jen můžeme.